Romantismus ve světové literatuře Směr, který vznikl v první polovině 19. století v Anglii. Typický je pro něj rozervaný výjimečný hrdina, který stojí na okraji společnosti, nepatří do ní a ani nechce. Setkáváme se s ním často až v jeho dospělosti, kdy je již hotovým člověkem. Často se autor stotožňuje se svou hlavní postavou, jeho láska je nešťastná, končí špatně, umírá žena, kterou miluje, je nedostupná, bývá vdaná, starší, nemůže jí mít, pokud by byla dostupná, ztratil by o ní zájem, miluje spíše svůj vysněný ideál než skutečnou ženu. Příroda je divoká, nespoutaná, v bouři, v pohybu, temná, v dešti, zobrazuje hluboké lesy, zříceniny hradu. Anglie George Gordon Noel Byron 1788 až 1824 Lord Byron proslul nejen svým dílem, ale i svým způsobem života, který zahrnoval extravagantní výstřelky, mnoho milostních skandálů, dluhy, rozvod a obvinění z incestu a sodomie. Výjimečně inteligentní zdědil šlechtický titul, vystudoval vysokou školu, řecký národní hrdina. Childe Haroldova pouť liricko skladba o čtyřech zpěvech Popisuje jeho putování z Anglie přes Portugalsko, Španělsko, Albánii, Turecko, Řecko a další země. Dílo je do značné míry autobiografické. Hlavní hrdina je zahořklý a má k lidem odpor. Jediné, co mu ulehčuje jeho život, je neustálé putování. Žáur Spověď mnicha, který prožíval milostná dobrodružství, pomstil smrt své dívky Laily, kterou utopil její pán, byla otrokyně, potom vešel do kláštera. Lara Inspirace dívkou, se kterou bydlel na koleji, ona byla převlečená za chlapce. Si vyše šély 1792 až 1822 Měl velmi nekonvenční život, jeden z nenenáviděnějších mužů té doby, oženil se s Mary Wollstonecraft Šelejovou, která je autorkou Frankensteina. Byl dvakrát ženatý, žena i dítě zemřeli, on se utopil při plavbě na moři, dobrý přítel Lorda Byrona. Odpoutaný Prometheus Bajný antický hrdina, který sebere bohům oheň a dá ho lidem. Bohové ho potrestají a připoutají ho ke skále, kde mu orel vyklovává játra pořád znovu a znovu, nikdy neustoupí, vždy si stojí za svým, svobodný lidský duch. John Keats 1795 až 1821 Přítel Byrona i Shelleyho Zemřel na tuberkulózu. Psal Ody Dana Slavíka, Dana Smutek, Walter Scott 1771 až 1832. Zakladatel historického románu. Jeho historické romány jsou považovány za jedny z nejvýznamnějších anglických vůbec, protože ovlivnili tvorbu několika generací a byly velmi populární. Rob Roy román zachycující život jednoho ze skotských národních hrdinů, vůdce skotských horalů Roberta Roe, bojujícího proti angličanům na počátku 18. století. Ivanhoe Nejznámější historický román, který je obrazem vzniku anglického národa ze staré anglosaské šlechty. Charlotte Brontová 1816 až 1855 Třetí z pěti sester Brontových, sestra Emily a Anne. Od dětství sestry psaly spolu se svým bratrem, později každá sama. Sestry navštěvovaly internátní školu velice drsné podmínky, podlomily jim zdraví, zemřely na tuberkulózu. Jana Ejrová. Sirotek, dívčí internátní škola, drsné podmínky, potom učitelka u pana Rochestera. Emily Brontová 1818 až 1848. Na větrné hůrce. Příběh Kateřiny a Headcliffa a jejich nešťastné lásky Enbrontová 1820 až 1849 Dojí život Heleny Grahamové Na která má za manžela alkoholika, uteče od něj i s dítětem Francie Viktor Igo 1802 až 1885 Otec zastánce Napoleona, matka zastánce monarchie, matka ho vychovávala sama, on se později stal zastáncem revoluce, volnomyšlenkář, politik, dlouhou dobu ve vyhnanství, zemřel v Paříži. Poezie Legenda věků Cyklus básní zobrazující dějiny lidstva Proza Chrám Matky Boží v Paříži Příběh hrbatého Kuasimoda a krásné Esmeraldy Bídníci Jean Valžán je odsouzen na galeje, protože ukradl chleba pro své děti. Který se směje, dělníci moře. Alfred de Muset 1810 až 1857. Důvěrný vztah s romantičkou George Sandovou. Spověď dítěte svého věku. Osudy šlechtice Octavia, který má nemoc století, beznaděj a zklamání. Prožije milostné zklamání a začne žít zírale. Seznámí se se starší vdovou Brigitou, trápí žárlivými scénami, čímž nakonec vztah rozbije. Odchází a vyléčí ho jen Bůh. Román má autobiografické rysy. Alexandr Dima starší 1802 až 1870. Jeden z nejoblíbenějších autorů své doby. Psal úspěšné divadelní historické hry, ve kterých vyjadřoval romantické pocity své generace. Nebyla pro něj důležitá historická věrnost, ale šlo mu pouze o dobrodružnost a napínavost děje. Tři mušketýři Rabě Monte Stendhal 1783 až 1842 Vlastním jménem Henry Bale Voják v Napoleonově vojsku prožil tažení do Ruska. Výborné realistické popisy bitev, například u Vaterlo. Červený a černý. Román Červená barva revoluce Černá barva temářství monarchie Kartou za Parmská Román prostředí Itálie, intriky, tragická láska Rusko Michail Jurjevič Lermontov 1817 až 1841 Pocházel z bohaté rodiny, vykovávala ho babička, vysoké vzdělání, vzpíral se autoritám, dvakrát ve vyhnanství, zemřel v souboji. Literární typ zbytečného člověka, jeho hrdina Pečorin, sám Lermontov, obraz tehdejšího Ruska, hrdina je znuděný životem, nemiluje nikoho, všechno už zažil, je bohatý, jeho život je prázdný. Hrdina naší doby Pět novel, které spojuje pouze hlavní hrdina Pečorin. Démon Básnická skladba o padlém andělovi, který všechno nenávidí, než se zamiluje do princezny Tamary. Aleksandr Sergejevič Puškin 1799 až 1837 Z bohaté rodiny studoval v carském selulicu pro šlechtice, sympatizoval s děkabristy proti carovi. Poslán do vyhnanství na Krym Vachči Sarajská fontána, příběh Chána a jeho milé, miloval zdejší přírodu. Oženil se s krásnou ženou, dvorské intriky ho dohnali k souboji, kde zemřel. Evžen Onegin Zbytečný člověk, postava Tatány. Piková dáma. Kapitánská dcerka. Boris Godunov. Dáma vycházející ze skutečných událostí vlády Ivana Hrozného. Německo. Heinrich Heine 1797 až 1856. Židovská rodina ale stal se protestantem, jeho díla byla pro svou kritičnost v Německu zakázána, sympatizoval se socialistickými myšlenkami. Německo zimní pohádka Mimořádně kritické dílo Novalis 1772 až 1801 Byl šlechtic, zasnoubil se s 13-letou Sofií, která však v 15 letech zemřela ještě před svatbou. To jim hluboce otřáslo její smrt, stejně jako smrt jeho mladšího bratra, ovlivnila jeho literární tvorbu. Sám zemřel ve 29 letech na tuberkulózu. Ve svých dílech používal mystický, temný a tajemný jazyk. Hymny noci Jakob a Wilhelm Grimové Vběratelé pohádek, zakladatelé tzv. folkloristiky, Jakob byl vynikající jazykovědec, Wilhelm měl literární ambice, schromáždili skoro 240 pohádek, z různých regionů, psané různými německými dialekty, spolu vyučovali na německé univerzitě, tvořili výkladový slovník. Pohádky. Polsko. Adam Mikievič 1798 až 1855. Studoval univerzitu ve Vilniusu, kde potom i učil, člen zakázaných spolků, ve vyhnanství pobýval v Rusku, kamarád Puškina, potom ve Francii, Itálii, zemřel na choleru. Pan Tadeáš. Básnický epos z polských dějin USA Edgar Allan Poe 1809 až 1849 Zakladatel hororu, detektivky a rané science fiction Naka zemřela, otec alkoholik, byl se svými dvěma sourozenci v Syročinci, adoptovala ho rodina Alanů, nějaký čas žili v Anglii. Edgar toto prostředí miloval, na vysoké škole začal mít problémy s alkoholem a drogami, začal psát, ale stále měl dluhy, hrál alkohol drogy, nalezli ho na ulici Opilého, zemřel po čtyřech dnech v komatu. Havran Smrt mladé Lenory, Havran je posel smrti. Jáma a kivadlo Hororové povídky Vraždy v ulici Morg Vraždící opice detektiv Dupin přímou inspiraci přiznával dol v díle Sherlock Holmes. Zánik domu u šerů. Přímým následovníkem Poa je Howard Philip Lovecraft. Ještě extrémnější hrůza, inspiraci přiznávají Stephen King, Agatha Christie, Dol a další.